Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanskýho ráje, přeju vám hezký večer, vítám vás u 72. čísla pořadu Pařeniště, pořadu o hrách, budeme si povídat o novinkách, které tenhle měsíc vyjdou, ale nejenom o nich, podíváme se i do předplatných služeb PlayStationu, Xboxu, co je na Nintendo Switch, jaký jsou akce, slevy, hry zdarma. Dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. Tady Morderaka, Víta, Huberta, Páju, Frička, Jakuba, Honzu, Jirku, Seth, Rolse, Marpana, Goldmove a další. Jdu vám nastavit generování Pařcoinu, soutěže Vykřičník Ahoj, Vykřičník Loto. Co se týče interakcí, tak ty tady v rámci tohoto pořadu nefungují, aby jsme si nekazali zážitek. Ale v tom dalším streamu dneska bude ještě jeden od 10, tam už to potom bude zase šlapat. Tak. Tak je to puštěné. Zdravím Karla, Aničku, tak jsme tu skoro všichni, koukám. Tak uvidíme, kdo padne za vítěze. Co se týče hru měsíce, dneska to bylo trošku těžší vybírat, protože nebylo pořádně z čeho. Tenhle měsíc je velmi slabý, přesto nějaký novinky tu jsou, ale menšího ražení. Ale myslím si, že nás potěší, jo, najde se tady něco, co bych si rád zahrál, potažmo vám streamoval. No a jako nejzajímavější mě přišlo asi ten Broken Roads, což je izometrické apokalyptické RPGčko ve stylu Falloutu, těch prvních dvou, jo. Akorát, že je to z té zdevastované Austrálie, jo. Takže to bude takový post-apo australský, něco jako Šílený Max. To bylo taky se natáčel v Austrálii, ne? Nebo nenatáčel? No tohle má být něco na Fallout. Ale těch zajímavých her bude víc, jako, takže úplně tragédie to není, ten duben. Tak já se kouknu, jak to vypadá s vítězema, už se tady gratuluje. Vítězem. Třetí místo Jirka, gratuluju Jakub Macek je druhý a Karel je první. Gratulky, má 100 pařkojnů a je člen, tak mu zatočíme kolotočem. To bylo hodně štěstí, Karle. Tak, držím palce. Karel už dlouho neměl kolotoč. Tak něco pořádného, bankrot to snad nebude, už nebude, je to dobrý, je to pajda, ta je taky dobrá, lepší než bankrot. Když to připsal. Co se týče Pařcoinu, tak za ty donaty, co byly posledně, jsem připsal a členům zatím gold jsem stihl, ještě ty další budu dělat, asi potom, dneska nebo zítra. Takže budete mít, jo, co máte mít, tak budete mít. Takže Karel má teď 50, že jo. To znamená, že bude mít 91 201. Jo, 151 má 201. Je to tam. Gratulky. Ježiš, točím znovu, to jsem nechtěl. Pryč, to už se nepočítá, jenom jedno. Tak, co jste tady napsali? Jestli je to ta hra, co myslí, jo, ten Broken Roots, tak by měla být hodně dobrá. Já doufám, že bude hodně dobrá. Jsem ji vybral jako hru měsíce. Ale začal hra Mafie 3, pecka, jo, no tak vidíš. Mě to nebavilo. Tak, pojďme se podívat nejdřív na PlayStation teda.
A to jsem nechtěl, já jsem chtěl dát malou webku tady. Ne, vám obrat, točit se k vám zády opravdu nechci. Takhle. A tohle. Tak. Takže jako hry měsíce tohoto dubna do PlayStation Ascension dávají 3 hry. Immortals of Aveum, to jsme teď hráli před pár dny, byť z PC, a teď to dali do PlayStation a mělo to dobrý hodnocení od vás, se vám to líbilo. Potom tu máme Minecraft Legends, to jsme taky streamovali. To je Minecraft, když to vlastní Sony, já už dneska kecám, tyjo. Microsoft, tak to samozřejmě dává na všechny systémy. A to bylo v Game Passu, ne? Jsme to hráli, ten Legends. No a tady to je taky. Dostává se to na PlayStation i v rámci PlayStation Plus. Ascension, to je hezký, tak si můžete zahrát. To je taková... No vychází to z toho světa Minecraftu, no, ale je to trošku taková odnož toho Minecraftu. Tak a potom je tady ještě Skull, The Hero Slayer. No, my se to pustíme, to video, který nám to shrne, o čem to všechno ty hry jsou. Tak. Takže jako první nám ukazují ten Immortals. No, on to teď tam míchají. Tohle bude ten Skull. Taky nevypadá špatně. Immortals of Avian. No, mně se to líbilo, mně to připadalo jako takový moderní ten Heretic. Jo, spousta kouzel. Vylepšování dokonce takový jako RPG, strom tam byl a tak. A docela to jako mě to bavilo, nebylo to špatný, sice koridorový, ale docela dobrý. I u vás to mělo jako ohlasy. No a tahle ta hra je v rámci PlayStation Plus Ascension jenom na PlayStation 5, ona myslím si ani jako nepodporuje PlayStation 4, to je next gen. No, tady sice v tom videu to nějak extrémně nevypadá, ale jinak ona nevypadá špatně na tom PlayStation 5. Už se to využili, no. Takže jako dobrý. No tak přijdeme na další. Tam vlastně o tom kecá. Už přešel. Tak máme tady Minecraft, mělo to 62% v průměru hodnocení Legends. To je dostupný nejenom na PlayStation 5, ale i 4. Takže si to zahrajou i majitele minulý generace konzolí. My se to chvíli hráli, si pamatuju. No, mě to nějak úplně extra nedostalo, já na asi ten Minecraft styl na to nejsem moc stavěný. Já potřebuji mít realističtější grafiku než kostičky. A je to na mě takový infantilní, asi nevím. Jo, ale tak jako, kdo je fanoušek Minecraftu, tak asi to ocení. No a potom pojďme se podívat na ten, na tu třetí Skull, The Hero Slayer. Slayer jakože ten, že jo, bojovník. No a hrajete tady za nějakýho kostlivce. To bude taková jako roguelite záležitost. To bych docela, já nevím, jestli jsem to někdy hrál, možná jo, ale asi jsem samotný stream na to nedělal. Trošku takový chaos, jak tam jen dosím přátel, ale mohlo by to takový retro styl. Asi by mě to bavilo, možná, že vyzkouším. Tady Marpan se ptá, jestli jsem dělal pařeniště pravidelně každý měsíc vždy, jestli jo, tak máš 6leté výročí, 6x12, 72. Já to začal dělat, až my jsme o tom se bavili, že by bylo fajn mít nějaký pořad, kde bychom ty hry probírali, zároveň pro mě by to bylo
dobrý v tom, že bych si mohl udělat seznam her, který vyjdou, který máte potažmo i na našem webu, a z toho bych pak mohl vycházet, abych měl přehled, která novinka vyjde nebo zajímavá hra a akce, a mohl z toho udělat stream, takže to pomáhá jak vám, tak mně. No a nebylo to úplně od začátku pořanskýho ráje, ale no už nějakých 6 let to děláme, no. Žádný měsíc jsem nevynechal, byť mě včera Pavel přemlouval, abych duben nedělal, že tady moc her není, že až ten květen bude významný. Já říkám, Pavle, to nejde, protože každý měsíc je vždycky něco, se najde zajímavého, a neprobíráme tu jenom novinky, ale právě i ty služby a akce a hry zdarma, a vždycky je něco, co potěší, a v tomhle dubnu toho není málo. Já jsem spokojený. Uvidíte sami, budeme pokračovat. Jinak Anička píše, Rudo, moc se mi líbí Marpanovy recenze, jsou velmi poutavé a krásně čtivé. Doufám, že si Marpana dostatečně jíčka. No jasný, má nový počítač, notebook herní. Že jo, Marpane, jsem tady mu dělal na to unboxing, pak jsem mu ho poslal. Takže tak, já myslím si, že si Marpana asi nestěžuje. No. Tak, a co teď tady budeme probírat? Takže jsme probrali ty hry. Co se týče toho Skulls do Hero Slayer, ta Metroidvania, nebo co to, asi to tak vypadalo, nebo Roguelite, záležitost plošíková, tak to je pro PlayStation 4, ale potažmo se hrát i na PlayStation 5 se dá samozřejmě. Jo, takže to si zahrajou taky všichni PlayStationáci současní. No a tyhle ty hry už jsou dostupné samozřejmě od 2. dubna a budou až do 6. května. Jo, tak do 6. května si je aktivujte, pokud máte předplatný PlayStation Plus. V rámci Ascension, toho nejnižšího, co dávají ty hry, máte samozřejmě online a nějaký slevy navíc. Jo. Můžete hrát online, tak. No a teď bychom se asi koukli na slevy, ne? Že jo, tady koukám, že je jarní výprodej 75%, tak to mě zajímá, co je na PlayStationu teď ve slevě. Deal jsou slevy, ale nechtějí se načíst už. Call of Duty, Modern Warfare 3, Star Wars Jedi Survivor, ten. To, co stálo tolik, přes 2000, je to 100 tisícovku slevil. Deluxe edice. To nějak nechápu, ne? Jo, to je upgrade, proto já si říkám deluxe edice a stojí 450. A tady ta základní stojí jako 1000. A teď to říkám, to je blbost. Jo, to je nějaký upgrade na deluxe edici. Kdybyste chtěli mít deluxe edici, tak zaplatíte 450. I na to je sleva, abyste měli z toho deluxe. No. Banishers je ve slevě jen 20%. A nevyšlo to nějak před mnoha lety. Je to poměrně novej titul. Gran Turismo 7 už je postarší za tisícovku. No. Necelou. Co tady máme? No tady ty slevy mě nějak nevzají. Ukažte vše, třeba tady si ještě vyberu. Hogwarts je ve slevě. Já mám pocit, že je i na Switchi ve slevě teď. Se pak koukneme. Red Dead Redemption 2 je ve slevě. UFC 5. Gran Turismo, to jsme koukali. Tohle je docela dobrý. Pro dva. Kdybyste hledali hru v kooperativní, aby si zahráli oba současně na jedné obrazovce, tak It Takes Two na PlayStation 4 i 5. Jo, je to na obě, tak dokonce dostala ocenění jako nejlepší, jak to oni to nazývají, kooperativní hra, nebo tak nějak, nebo multiplayerová, jakoby pro dva, v rámci Games Awards, jo, hra roku. Takže doporučuji, my jsme to tady s Ondrou chvíli taky hráli a je to fakt jako dobrý, no. Chci, máte děti, chcete si s nimi nějaké zahrát. Za stolik her pro dva na jedné obrazovce, které jsou takový výpravný, trošku příběhový a tak nejsou. No.
Není jich moc a to fajn. Nebude ten Horizon, tady je ve slevě ten VR-kovej. Já bych chtěl ten Horizon, to DLCčko, kdyby bylo ve slevě. To asi není, co? Nevidím ho tady. To VR-kovej je ve slevě 30% nějaký. To můžu zkusit vypsat, ten Horizon. Jestli mi to vyskočí. Já myslím, že asi ve slevě ne. Hitman je ve slevě, Diablo nějaký má slevu. Tak Lego už upadlo do zapomnění, takový super nápad to byl. No já se k tomu vrátím, já nemám čas ani vařit na tom kanále. Teď tam chci vydat nějaký ty sestřihy videa, vlogy z té Itálie, ale musím to sestříhat. Co se týče Lega, tak teď jako není čas, když teď máme tu kampaň. Hit a dělám to, jo, tamto. A buďme upřímní, Lego nemá tak moc velkou sledovanost, ale jako bude zase, no. A všude to oznámím, pak budou jezdit transparenty a všechno. Lego, bude stream, abyste tam přišli, jo. Bude jezdit Family Frost a bude Houka a Ruda má stream Lego, přijďte, jo, bude. Asi tě zatroubí před barákem pak taky. Takže dočkáš se Lega určitě, jo? Ale dneska Lego nebude. Dneska máme ještě jeden stream a to bude jako demo novinka na PlayStation 5. Ono PlayStation 5 letos moc novinek nemá, v podstatě asi jenom dvě, tak to bude ta druhá, jo? A pak asi bude dlouho sucho. Tak, no tak asi tohle jsme probrali. Já si teda ještě kouknu, jestli to najdu ten Horizon, nebo já nevím. To by tady asi bylo, to tady nevidím. Asi ne, nebudu to hledat, ten kašlát. Tak, podíváme se na Xbox. Tak tady místo Gold, co byla služba, tak je Core, Game Pass Core. Už to je v rámci Game Passu. Zase hraní online, nějaký slevy navíc. Jo. No a místo nějakých pár her, což byly vždycky nějaký mini záležitosti, indie, anebo nějaké retro, třeba původní Xbox, tak dávají knihovnu her, kterou máte v rámci toho Core k dispozici. Jsou to tyhle hry a pak ještě tyhle. Nějak to asi postupně i trošku rozšiřují. Je jich víc, než to bylo ze začátku. No jde si tam každý svoje. No. No a pokud by vám to nestačilo, chtěli jste větší knihovnu, tak potom musíte z Game Pass Core přejít na Game Pass klasický. Jo? A tam neustále přidávají hry, ale taky občas odebírají. Kdyby vás zajímalo, jaký hry odeberou teďkon v dubnu, nebo už odebrali, tak se rozloučíme v Game Passu s Amnesia Rebirth, Amnesia Collection, Soma, Back 4 Blood, Phantom Abyss a Research and Destroy. Tyhle hry zmizí z Game Passu, ale zase nějaký nový tam přidají. Jo, v rámci tohoto dubna přijde do Game Passu a nejenom Xbox Game Pass, ale i na cloudu, že to můžete hrát i mimo toho, že byste to museli stáhnout. Závodní arkádu Lego 2K Drive. Příznivci golfu budou mít asi radost EA Sports PGA Tour. To si můžete zahrát v Game Passu i přes PC, jo, nejenom na konzoli Xboxu a přes cloud to jde taky. Tak příznivci 3D skákaček asi ocení Lil Gator Game. My to tady máme i vypsaný tady. My to rychle proběhneme to video. Tady jsou vlastně ty nově přidané teďkon v dubnu. Potom i ta bude k mání všude, včetně minulý generaci Xboxu. Pak tu je Adventura Kona, pak je puzzle záležitost Botany Manor, definitivní edice peckové hry Shadow of the Tomb Raider, dostává se do Game Passu, Lara Croft, Phantom Abyss a potom Research and Destroy. Počkej, to čtu zase blbej řádek, to jsem říkal, že nás to opouští.
Takže kde jsem to skončil? U Tomb Raidera a zbytek už byl nesmysl. To už jsem se koukal do špatného řádku. Takže i Lara se dostane do Game Passu a dále příběhová adventura Harold Halibut. A Harold Halibut je skvělý v tom, že to je poměrně dlouho vyvíjená hra, která vychází na den vydání do Game Passu jako novinka. A můžete si to ten den i zahrát zdarma přes Game Pass zdarma, není, já vím. Ale je Game Passu na den vydání. Jo? Jako jediná asi z těch, z tohoto městice, z těch her, ty ostatní už někdy vyšly. No, tak pojďme se na to rychle kouknout. Takže Research and Destroy, Soma, to je horor. To jsou ty, s kterýma se rozloučíme. Ne, počkej, to jsem říkal. Ne, nerozloučíme. To jsou ty, který přijdou. Soma a tyhle. Ne, Soma ne, Soma odchází pryč. Soma to... Ta nebude, ta už tam byla. Oni nejdřív řekli, který asi nebudou. Jo, Back 4 Blood, jasně, to jsou ty hry, s kterými se rozloučíme. Jo, a teď ukážou ty hry, které budou. Tohle to bylo i ve VR-ku, si pamatuju. To je Super Hot Mind Control. Tak to bude taky, jo, v Game Passu. Pak tady máme nějaký ty závody, no, to je LEGO 2K Drive. To bude teď v Game Passu. Nebo možná už je, teď v dubnu. Pak je tady... Ligator Game. No, tak to je trošku infantilní, ale nevadí. Tohle je ten golf. Si můžete zahrát golfček. Grafika docela dobře, dá se to. Koukám, že tomu věnovali dost času, tady tomu golfu. Tak, potom tu máme Kona, to by mě zajímalo, co to je Kona. To jsem nehrál. Vypadá nějakou hororovou adventuru. Ten... Taky je ten Harold Halibut komplet dubovaný. Sice ne česky, ale je dubovaný, to je cenný, no. My si budeme pouštět trailer pak z něho a budeme si o něm víc povídat ke konci tohoto streamu. Tohle nevím, co to je, tady ten trailer toho moc neukazuje, jenom takhle jako prázdný dům. No, prázdný nebyl, ale lidi tam nebyli žádný, nevím. Tak potom... Botany, Manor, jo, to můžete zase dělat zahradníka, něco podobného jsme hráli nedávno. Tady máme peckovku, dokonce v definitivní edici to bude Game Passu. No. Poslední díl Lara Croft, dosud. A to bude dobrý, no. My jsme to už dohráli tady, jako Let's Play. Jsem to hrál přes PC s českýma titulkama, komunitníma, protože ty titulky oficiální český nemá ta hra. Tak tohle to je ten Harold, ale to vypadá dobře, mně se to líbí, ty, jak je to takový jako animovaný, trošku mi to připomíná, ale to bylo zase z plastelíny, jak byl ten, jak se to jmenovalo. A to byla stará záležitost retro, ale byla taky pěkná. No, když tak mi to připomenete, to je taky taková adventura, ale to mělo, to už má nějaké ocenění. No já mám pocit, že oni psali, že už to k recenzenti dostali, ale ne, tady, to je 2017. To byly nějaké ocenění za ukázku, jo, asi, že to dostalo ještě před vydáním. Ale já mám pocit, že už na to recenze snad už nějaký jsou, ale teprve teď to vyjde. Dneska je pařeniště, no. Neverhood, správně, Neverhooda mi to trošku připomínalo, i když tam bylo plastelín. A já nevím, jestli jsme Neverhooda měli ve stroji času.
Já mám pocit, že jsem ho ale streamoval, ale ve storyčasu jsem ho nedohledal, myslím. Tak to bychom někde mohli zahrát, ten, to byl peckový. No, hezký. My se pak pustíme trailer a víc se o tom povíme za chvíli. Takže to by bylo v rámci Game Passu. Tohle vám budu streamovat, jo, tohodle toho Harolda, Harold Halibut. No. 16. Jo. Teďkon v dubnu vyjde. Za 8 dní. Tak koukneme na slevy, jaký jsou na Xboxu. Skull and Bones. No, to docela rychle dali slevu, že jo. Baldur's Gate ve slevě. Tohle taky, to taky nemělo ten Suicide Squid, nebo jak se to jmenuje. Suicide. Leech. No. Nedopadlo to dobře ani u recenzentů, ani u hráčů, tak už to jde dolů, no. To jen ty komiksovky. Jak který jsou dobrý. Prince Persie. Veslevy, Diablo, veslevy. No. Asi mě tady něco extra nezaujalo. No a pojďme na Switch. Grounded je tady teď ve slevě nepatrný. Jenom bych vám to rovnou mohl říct, protože za chvíli stejně přijdeme na novinky. Že Grounded vyjde, to je asi přeobjednávka, protože to, ono to má teprve vyjít. Ono to vyjde, tady je to napsané, 16. dubna. Takže v rámci přeobjednávky to můžete mít teď ve slevě. To byla Xbox exkluzivka. To bylo v Game Passu, to je o tom, že kooperativní multiplayerovka, zmenšíte se na úroveň 5 lidiček velikosti mravenců, možná ještě, no, mravenec je o něco menší, podle obrázku. A vy tam jste na té zahradě a tak snažíte se tím přístrojem, co vás zmenšil, zase nějak to opravit, abyste se zvětšili. A teď vás tam napadají ty pavouci a všechno možný, jo, je to mikrosvět. A je to zajímavé, my se to tady streamovali, se Zbinkem jsme to kooperačně hráli. A ono se to teď dostává na PlayStation 4 a 5 a Nintendo Switch. 16. dubna to vyjde. Jo. Tady koukám ve své Planet of Lana, to jsme taky tady hráli. Já připojím Switch, to bude lepší. Tam se koukám Lego, Marvel, nějaký hrdinové. Jsou ve slevě. A ty jsou nějaký výrazný slevě, ale z 50 to jsou libry, myslím anglický, na 5, jo, tak to bude zapakat. Já teda ty Lego hry jako běžně nehru, ale to má zase lokální kooperaci a tak. A jsou super hrdinové a zapakatelé. Já se kouknu na Switchi, za kolik to je. To bych si možná i za ten mrzký peníz pořídil. A tady je další Lego hra a taky velká sleva. Ta je ještě levnější, za 4, jo, fakt. To jsou nějaký podle filmů, Move Video Game. No nevím, ale nějaký ninja, něco s ninjama. Není to ten Ninja Gaiden podle ty videohry, to já moc nemusím, tu sérii Ninja Gaiden, nebo ty. Asi jo, asi to bude podle ní. No, tady Skywalker Saga, co bych koupil, tak to ve slevě není. Jak to, že to není ve slevě? Jsem tady vyfiltroval, aby mi to ukazovalo v slevě, ne? Tady mám ve slevě. No nic, radši se kouknem takhle. A je Wolfenstein 2, New Colossus, to dobrý. To je taky dobrá sleva. Tak pojďme připojit Switch. Neverhood se to jmenovalo, jo, to už jsem četl, ano, díky, napsali jste to vícekrát, nevidět, že... Jste odborníci, mě vždycky ty názvy vypadnou z hlavy. To Neverhooda poprvé přinesl Strejda. Přiznám se, že nebyl teda legální na CDčku. A já jsem nejdřív tak jako, o, co nějaká plastelína. To by se hrály už ty střílečky a už jsem měl akcelerátor. Snad, myslím si, no měl, Voodoo Raše. Tak už se, a tohle byla plastelína. Pak jsme si to začali hrát, ale má pecka, a konec jsme z toho byli vykuleni. Takže jsem to nejdřív podcenil tu hru, nedocenil,
na první pohled. Pak jsem řekl, ty vole, dobrý. Pak se to hodně hráli s bráchou. A stejně tak UFO. Taky to na mě nejdřív nezaujalo. Nějak jsem to odložil. Jo. Enemy Unknown, nebo jak se to jmenuje. To první UFO. Pak jsem se potom asi po roce vrátil a najednou mě to chytlo a závislák. Jo. Že jsem tomu dal ten čas. A já jsem to asi, když jsem to poprvé hrál, tak jsem se nedostal ani na misi. No, jsem byl ta planeta a říkám, co to je za blbost. Jo, a u Falloutu jedničky taky si pamatuju. To se ke mně dostal Fallout 1 a tam jsem byl v Falloutu a říkám, co to je. Pak taky jsem tomu najednou propadl. Jo. A někdy to chce si tu hru pustit na díl a neodsoudit je na základě hned z toho prvního. Jo. No ale to bylo moje dětství, kdy hra stála stejně jako dneska a výplata byla 10 tisíc. A hra stála možná i víc než dneska. Takže on se jako pirátil, tak se to ke mně přes kamarád dostal. Víte, teď se k vám dostane nějaká hra za darmo, máte tam kupenec. Tak mezi tím vybrat, co je fakt jako dobrý, když ještě ani nebyl internet, abyste si přečetli recenze a viděli. Takže mě ten Fallout vůbec nic neříkal, já jsem z toho jako podle recenze nic neviděl. Mě to chytlo, až když to dali do levelu s češtinou. Tak jsem najednou říkal, jo, to se ke mně tenkrát dostalo a já jsem to nějak jako co bylo. Tak jsem se do toho pustil a říkal, ty vo, to je pecka. Jo, a pak už jsem to docenil. Určitě i u vás je takový mnozí si pamatou hru, kterou jste nejdřív odsoudili a pak jste zjistili, že to je prostě pecka. Tak pojďme kouknout na ty slevy. Já tam nevidím vůbec ceny. Naskočí mi to tam bez těch cen. Já z toho zkusím vyskočit a dát back. Nebo skočit do jiné kategorie. Aby se to načetlo. Tady ceny jsou a teď jsem. A už ceny máme. Tak ten Wormsy ty už koupený mám. Wolfenstein, no, 157 korun, to je dobrá cena. Já bych tady třeba i koupil nějakou, kterou bych pak mohl streamovat, potažmo třeba z Itálie, až to budu, protože Switch je přenosný, zase aby to bavilo, vypadalo. Nevím, to Wolfenstein asi ne. Přece jenom ten Steam Deck je výkonnější, to už je lepší rád z něho některý. No je ve slevě ten Hogwarts teď na Switchi. Nějakých 700 zlevnili. Je za 1050. Máte na to 6 dnů ještě. Jelikož nedávno teprve na Switch vyšel, to je docela příjemný, že jo, za 1000. Taková velká hra. Sice graficky to není úplně tak jako, co si budem povídat na velkých konzolích, ale hrát se to dá. Příběhem je tam všechno a tak. Amnézia. Kolekce. 90% sleva jenom za 70. No. Batman. Co byste mi doporučili tady tak třeba na stream? Co je tohle? To je nějaká plošinovka. 90%. To bude nějaká plošinovka. Já už jsem to myslím viděl. Hrál možná i s takovou hodívkou hrát. To jsem možná i streamoval. Jo, ona je jako loutka, to je takový puzzle, to jsme hráli tady, tyhle. Jo, to jsem vám streamoval, ale já nevím, na čem jsem to hrál, asi na PC nebo velký konzolí. Na Switchi jsem to nehrál. Tím, že ona má ty provázky, tak je pak komplikovaný se dostat jakoby dál, musíte furt jít. Protože ty provázky, tam ty větve tomu překáží, tak to musíte různě vymýšlet. A je to takový jako puzzle, no, na přemýšlení. Ale hezký. No, tak za 37,50, to je dobrý. Internet byl, ale nebyl dostupný včera. Já jsem říkal, že internet nebyl. Jako jo, já už jsem měl internet prostě v roce 1999 jsem ho měl první asi. Takže měl jsem modem a vytáčelo se to, bylo to přes ten Český Telekom, myslím, že to byl. Jo.
nebyl běžně dostupný, v knihovně byl, na školách, a ne každý se ho mohl dovolit, počítalo se každý byte, to bylo drahý. Já jsem taky si to vždycky počítal, kolik se mi stáhlo, měl jsem měřič nějaký, a když jsem to přetáhl, tak jsem už jako ne to. Nech, prostě tam nechodil, no. Jsem viděl ty peníze, jak naskakou každá korča drahá, tyhle. Si chvíli surfoval a měl si 10 korun v prdeli. 10 korun bylo hodně. Říkám, jo, tak jo, no. Ale to ještě nebylo tak rozlehlý, abyste tam měli veškerý ty články a recenze vycházely v časopisech. No. Jo. Dneska všechno máte na internetu. Dneska ty časopisy zase strádají díky tomu, to každý si to tam má tablet v posteli, tak to má, jak kdyby měl čas, a si to tam nalistuje, všechny ty recenze. Pustí si rovnou video, vidí, jak to vypadá, jak to dohraje, a nemusí číst. Lidi jsou líní číst 3 stránky recenze. Jste až teď objevil, že má pan píše recenze. Někteří to nečtete jinak. Jo. Ale byl pochválený, že hezky píše. No. Já vím, že hezky píše. No. Tak, co tady? Já jsem chtěl vidět ten Lego nějaký ve slevě. Doupě časák. Jo, byl časák doupě a ten byl na CDčku i, si pamatuju, ne? Nebo něco. Dokonce byl i pořád pařeniště. Nevím, na score nebo levelu. A to byl herní pořad, který byl taky na CDčku. Ale ten název pařeniště jste zvolili vy, my jsme dali nějakou hlasovačku, něco, a bylo to vybraný, jakoby. No. Také pařák, že jo, pařanský raj, tak pařeniště se tam hodí. Ale není to úplně originál, protože už v herní branži jedno pařeniště bylo. Jo, v rámci nějakého pořadu právě. Pod skorečkem nebo levelem. No já tady nevidím nic, tyma. Ale ono už to skončilo, nikdo mě nezažaloval. Abych to jako to... Skoro jsem vždycky hltal, která hra vyjde příští měsíc. Jo, já taky. Já tady mám ty staré čísla. Hele, já někdy vytáhnu, uděláme si vzpomínkový stream. Budeme listovat s korečkem. Já už jsem to měl v plánu několikrát udělat. Uděláme. Jako jsem tady prohlížel tu knihu 50 let videoher, tak něco takového. Hele, není lepší napsat Lego, než takhle. Teď tady nic nenajdu. Tyhle. Jak se to tady hledá? To musím tady. Asi mě tam nic nezaujalo. Ještě se kouknu, jestli nějaká Lego ve slavě mě vyskočili tam víc, co by mělo mít. Ty hrdinové 170, Ninja 135. Words? 116. To je taky veselé. Třeba Season Pass. Aha. Tohle co? Skalo, jo, a 550. Ale není to špatný. Jo, no, to je, sami nechci dávat 500. My jsme to tady jeden stream z toho dělali. Myslím, že s Ondrou, a velmi nějakou jako sledovanost to nemělo. Ale zase tam jsou všechny epizody, to je komplet, ten Hvězdní války. To je fanda do Hvězdní válek, tam má všechno. Ono to je na pozadí jakoby reálných, to taky někdo třeba vytýkal z recenzentů, jo, že tam, že to není postavený z kostek, třeba ty stromy a tak. To fotograficky jakoby, nebo filmově odpovídá přesně, a mezi tím máte ty Lego stavby. Ale jako nebo to špatně. No. A já to hrál přes PlayStation 5, ne přes. No co je tady nejlevnější? Tady ty Ninja, no to nechci hrát. Já zdravím Zbyňka, čau. Honza ani netušil, že je tolik Lego her, no je.
Ne, nevypadá to špatně. Ninjago Move video game. Já koukneme se, co tam je napsaný. Počet hráčů 1 až 4. A dá se hrát právě, že konzole na stolečku a dva ty, no, jak je nazývají, joycony. Dva hráči se můžou takhle zahrát na to. No, to je zase dobrý, no. To. A nebo připojit na telku a tak. To má tu kooperaci. No, 135, no. Nevím, jestli by mě to bavilo. Je tam video? Není. Mě občas dávají videa, že se to můžu pustit. Ještě budu váhat a asi to kupovat nebudu. To radši to Lego začnu zase stavět, aby měl tady ten, se jmenuje, Luboš, radost. Tak pojďme zase připojit se zpátky. Máme málo času, já v 9.30 musím skončit tento stream, protože v 10 máme ještě jeden. Já jsem se nějak zakecala, pak to nestihnu. Skywalker byl celkem povedený, udělaný podle filmu, jo, ale jak říkám, u nás to nemá takovou sledovanost. No. To popravdě, nevím, že bych úplně mě to nebavilo, ale tak s Ondrou jsme to vyzkoušeli a sami jsme uznali, že to asi na Let's Play nebude. Tak, co jsou ve slevě teď PC hry na Steamu? Zajímavý. Planet Zoo, co jsem teď hrál, tak ve slevě. Tady se to těžko posuzuje, protože pokud tu hru mám třeba nějak jakoby koupenou a tady je nějaká edice, která přidává něco navíc, tak je odečtená ta cena, ty, co už mám koupenou. Pak to vypadá, že ta cena je brutální, jako sleva. To jsme zjistili. Říkám, ty máš, někdo mi psal, ty máš úplně jiný ceny, než mám já. No, protože tam u mě to, ta cena je jenom ten soundtrack navíc třeba. Tak to se takhle jako moc poznat nedá, no. Asi bych to rozklikal, pak to kontroloval nějak. Tady ty štítky to nově zavedly, protože to nějak se vyžádala snad EU nebo co. To má ukazovat, zde je to sleva dosud nejnižší, co kdy byla, myslím. Jo. A pokud není, tak tam je pak číslovka, o kolik je to zlevněný. Třeba Elite Dangerous má 70% slevu na základní hru, podporuje VR, to je dobrá cena. Je to bez toho DLC, kde můžete přistávat tam na některých těch objektech. Ale jako dobrý, ta základní hra stačí. No, sice něco. Jdeme dál. Na Gogu. Sniper ve slově. Dragon's Dogma. Jednička. Teď je, vyšla ta dvojka, ne? A tady je jednička ve slově. Brutální. 5 euro jenom chtějí za to. Outcast. Hele, tady je ten Outcast, ten starý. Za euro 50. Se teď hráli tu dvojku Outcast a ve stroji času jsme měli jedničku. Počkej, je to ten úplně ten nejstarší? Z jakého roku je? 2017, tak ne. Tohleto Second Contact je remaster, ne? Jedničky. No, to graficky vidím, že to je jiné. Vypadá to daleko líp. To není ten úplně původní. No ale za tu cenu. To bych docela i zahrál. Kdyby to mělo češtinu. Ty vole, bych si to koupil i teď. No. Nevíte, jestli je na to čeština, na ten Second Contact. Ty vole, to bych si docela zahrál. Vypadá hezky. Hezky to je. Mně se to možná líbí víc než ta dvojka. No tady oficiální češtinu to nemá, no.
A to potěší, no. Tak podíváme se na hry zdarma asi. Mohl bys někdy dát fír? To jsme měli už, Marku, ve stroji času fír. Určitě. Pamatuju. To už znovu hrát nebudu. Tak a jaký hry jsou zdarma? Tak na Epiku je tady teď The Outer Worlds opakovaně. Ta Space Choice edice už to jednou tady vesle. Zdarma bylo. A je to tady znovu zdarma. Já vím, že když to tady bylo zdarma, to už byla naše čeština na to venku, tak se hned brutálně zase zvedla sledovanost ty češtiny a toho videa a tak, kde jsem to oznamoval. A to už bylo po konce našich češtin, ale každopádně ta čeština by měla fungovat furt. Jo. Takže teď je to tady znovu zdarma. Takže máme na to češtinu. Jo. Bylo to přeloženo sice přes AI, ale přeložilo se to. No a pak je tady Thief. Tak to je taky fajn, to je sice stará záležitost. To není úplně ten původní Thief jednička, tak. To vím, že tenhle ten Thief vyšel, že se dal hrát na PlayStation 4. No. A na PC to vyšlo. A na Xbox samozřejmě taky. Ale teď je zdarma. Musím podívat, jak to vypadá. Nemá to špatnou grafiku. Já jsem to chvíli hrál, ale nějak mi to taky nějak. Už to nebyl ten starý týp, nevím. No ale rozhodně bych radši hrál tohle, než ten Ghost Runner teda. Teda mě je to moc rychlý, takový šílený. Proč jsme streamovali dvojku. Tohle je jednička, bude zdarma příští týden ve čtvrtek. Tak jestli vás to baví, tyhle rychlé akce, to už by radši to plížení teda. No úplně nejlepší je Open World RPG a to je Outer Worlds, tak aktivujte si to, dokud je to zdarma tyhle ty dvě. Jo. Každopádně je to potěšující, že jo. Když dáme víc more, ať ukáže víc, třeba nám ještě víc ukážou. Co tady ještě zdarma? To jsou Play for free, to jsou asi nějaký ty free to play tituly, asi jo, to jsou free to play, no. To můžete taky hrát zadarmo, no. Tam budou nějaký mikrotransakce někde asi. Nebo jsou to nějaký demo, nebo co ne. Ne, World of Warships, to je free, ten. Taky free to play. Paladin, to jsou všechno onlineovky, no. Dobrý. Všechny tři už máš, jo? No vidíš, no já taky, no. Ale třeba někdo zapomněl si to přidat minule, nebo už si to nekoupil, když to bylo ve slevě, tak. Na Steamu to třeba náhodou nemá, tak. A je špatný hry, to úplně nejsou. Tak, teď bychom přešli teda k tomu druhé části. A to jsou novinky, jaký tenhle měsíc vyjdou. Ty novinky, víte, že to je dost úzký. Obvykle to bývá jednou tak delší. A to jsem byl hodnej, že jsem tam dal i japonský RPGčko. Jinak, kdyby bylo víc zajímavější her, tak bych ho možná i vyřadil. Ale taky je dost možný, že ho budu streamovat tenhle měsíc. No, takže jsem vybral vlastně 6 her, které tenhle měsíc vyjdou a na které se teď koukneme. Kdybyste si chtěli potažmo pustit ten trailer, který tady budu pouštět, tak se dá, když zajdete na náš web a kliknete tučně na název té hry, tak se vám otevře nový okno a tam se vám to pustí. No. Já už jsem si to teda tady pootevřel a mám je už připravený ke spuštění. Já jsem tam totiž nastavil české titulky a 4Kčko, když to jde a tak. Takže jako první hra, to právě zase dobrý, že těch her není tolik a ty zajímavé začínají až teď, od 10. Že sice začínáme pařeniště 8. běžně začínám daleko dřív o týden. Tak nebyl důvod, protože žádná pořádná do té doby nevyšla. Jo. Takže za 2 dny vyjde, teď máme pondělí, takže ve středu by to mělo být. Broken Roads, izometrické post-apo. A la Fallout. To moc nahlas.
malinko stiším asi hlasitost tady. Co bych vám k tomu pověděl? No, je to ze zdevastované Austrálie na způsob Falloutu. Name's Jonesy, mate. Who are you? Byť tady mám nějaký povídání k tomu. Jestli se tam ještě dostanu. Ta hra už měla vyjít, ale byla odložená. Chtěli tam vychytat všechny ty nedostatky. Má to mít 30 hodin hratelnosti a téměř 400 000 slov v dialozích. Ty se budou větvit a mají mít dopad na příběh. Že podobně jako ve Falloutu, no. Jako vypadá to pěkně, no. Já to pauznu. Vychází to nejenom pro PC, to, co tady jste viděli, bylo z PlayStationa. Ne, bylo to z PC. Bylo to z PlayStationa snímaný. Z PC. A vychází to nejenom na PC, ale i na PlayStation 4, PlayStation 5 a Xbox One, Xbox Series. Jo. SX, takže na všechny tyhle ty hlavní systémy. Mimo Switch teda. 10. toho dubna. A někteří už recenze na to mají hotový prej. Tak já nevím, jestli to budu streamat. Možná jo, ke mně se to zatím nedostalo. Ale chtěl bych. Já Fallout mám rád sérii, tak snad budeme mít štěstí. Tak, pojďme se podívat na další novinku, která teďkon vyjde. To bude 16. dubna, tu streamovat určitě budu, to bude i v Game Passu na den vydání. A tím je Harold Halibut, příběhová adventura. When the ship crashed, I half wondered if life as we knew it would collapse in on itself as well. It seemed like the pressure of the ocean surrounding us was pressing through the ship's hull. And I wondered how I. Má se to prý odehrávat na obří vesmírné lodi, která pluje v mimozemském oceánu. Oh, thanks. No, I didn't mean like that. You're not a Jimmy Judger, you know? You seem to just accept. Je to od německého studia Slow Bros. Hra byla představena už v roce 2017. Je to ručně vytvořená hliněná hra, takže dost podobná právě na ten Neverhood. To byla taky takovým podobným stylem dělaná. Je to o obyvatelích ztroskotané vesmírné lodi. Sice tu hru představili v roce 2017 poprvé, ale dělají na ní už od roku 2012. To znamená, že ta hra se vyvíjí 12 let. No a nyní se už konečně blíží ke zdárnému dokončení. No oni na tom prej hodně zapracovali, protože to bylo pak dělaný modernější technologií. Ručně tvořená diorama a loutky 3D skenují a rozpohybují, nasvěcují se v engineu pomocí motion capture. Výsledek pak pohybu vypadá na rozdíl od předchozích videí, které asi byly uvolněny v roce 2017 trošku jinak. Jo, a že to pak nějak skončilo v koši, jo, teď je to taky přirozenější. Takže vlastně reálně tahle hra vznikla v posledních 4 letech. A tam to víceméně přepracovali. Jo, proto i ten dlouhý vývoj. No.
nechtěli, aby dostali potom čočku za to, že to má tak strašný vizuál. No, tak na to se těším, to se rád zahraju. Doufám, že potom, když to vyjde i na tom PC, komunita udělá český překlad. Bylo by to fajn, jo. Aspoň tak. Takže asi to češtinu mít nebude. Sice je to od německého toho, ale nevím. Někde jsem se nedočet, že by to... A na Steamu to myslím taky není vidět. Že by to mělo mít české titulky. Tak, potom tu máme... akční adventuru ve stylu Metroidvanie. Vychází to 23. dubna. Ovládni šamanský tanec, získej zpět otcového ducha. S bohem smrti po boku čel krásné a zarádné zemi, Kenzera. Ve dobrodružné hře ve stylu Metroidvanie od Surgeon Studio. Vychází to pro PlayStation 5, Xbox Series, PC a Switch. Takže na PlayStation 4 a Xbox One by se to dostat nemělo. Je to next gen, ale zajímavý, že to vyjde na Switch, no. A to není poprvé, kdy hra jako next gen vychází a pak Switch, ale 4 a Xbox One ne. Take a key to spear. Not only can it be used to activate elements that are out of reach. Tože vím, že Switch má nižší výkon než vás. Tak to není jenom o výkonu. With each small victory along your journey, you will grow and better yourself, obtaining powers and tools. Vypadá to pěkně. Turn the tides of battle in your favor. Tohle. The way you took that Rojo out was amazing. You should not sneak up on people, young shaman. We are shamans. Dlouho to vyvíjeli tam tu hru. Zdravím Aleše, jo, Black Flag má, možná to někdy streamnu, třeba z toho, ze Steam Decku bych mohl. Zkusím si to tam nainstalovat. Pozdravuju Daniela též, čau. Mercy is a rare flower that blooms in the lands of Kinzera. But you can do this. I know you can. Takže zau. No tady Xbox Series, Windows, ale... mám napsaný je PlayStation 5 a Switch. No, to tady není napsaný, ale... Ono asi to není napsaný, protože to bylo v rámci... videa, který vyšlo na kanálu Xbox, tak se tam asi nechtějí chlubit PlayStationem a Switchem, že jo? Takže jelikož Windows je jejich platforma Microsoftu a Xbox taky, tak to tam napsali jenom tyhle dvě. No. Ale nebojte se, bude to na PlayStation 5 a na Switchi též. 23. dubna to vychází. Tak, jako další novinka, která nás čeká, bude ten samý den, 23. dubna. Eiyuden Chronicles 100 Heroes. Nové klasické japonské RPGčko. Sice je to klasické RPGčko, ale nové. A já už vím, že nějaký Eiyuden Chronicles byl. Tak teď máme nějaký novej. Je to hra od Rabbids & Bear Studios, je navržená tak, aby hráčům přinesla moderní pohled na klasický JRPG žánr, ale přinesla ten zážitek, který očekáváte. Máte se připravit ve 100 hratelných postav válkou zničeným světem, který můžete zachránit jenom vy. No. Brings them together. The top is expressing the very trajectory of life. Yeah, do this. For now, this is all that I can see. What's that? You wish to know the fate of these heroes? Surely you'd rather learn that for yourself. To jsem
týče toho Nintendo Switch a těch novinek, co nevychází na PlayStation 4 a Xbox One a přesto vychází na Switch, tak Pája píše, že jsou to těžce zaplacené konverze na Switch. Je to možný, že Nintendo zaplatí, že se i postará, třeba má nějakou divizi, která to pomůže optimalizovat, aby to na ten Switch bylo schopný být. Třeba jo. Jo, to já do toho takhle do hloubky nevidím. Ale vím, že jako i Sony a tak na mnohých titulech, který třeba úplně pod ně nespadají, dost taky pomáhalo i Microsoft, že někdy mají větší zájem, aby ten jejich titul tam vyšel nebo měl nějaký bonusový obsah. Tak se víc do toho angažujou, takže je možný, no, že to takhle Nintendo dělá. A díky tomu se to tam dostane. Tak. Protože, co si budeme povídat, konzoly prodávají hry. Jo, konzoly neprodává ta konzole. No a 26. dubna vychází akční anime RPGčko Sunsland. To bude pro PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series a PC. Já mám informace pro Xbox One, ale PlayStation by měl být oba, 4 i 5. And all in my power for this great nation of forest land, and you, its people. They're the forest land army. The Forest Land Army is Já jsem měl původně ten stream naplánovaný na 9. myšáku, je to tak, tento. Ale jakož máme od 10 ještě jeden stream, tak jsem ho musel posunout na dřív a stihl jsem ho. Musíš mít zvoneček, aby si byl informovaný, jak píše Lucka, kdy stream je. To já to můžu změnit ještě. Buď to posunu dopředu nebo dozadu, no. Když se mi to tam nějak nehodí. Já to asi, co to bylo za hudbu? Ta nevadí, ta klasická hudba, na to licenční práva nejsou. Autor, myslím si, už nežije. No. Víte, kdo to složil, tu hudbu mezi náma? Kdo to napíše, já to pustím znovu, jako první dostane 100 paskojenů. Autor hudby. Autor. Control the entire world! For the sake of those lives lost, for our great patriots, I must lead you back to the path of righteousness. Dalších 100 paskojenů dostane, když napíše podrobnosti, která část to je z té skladby, jo, číslo. To už bych chtěl po vás moc, ale to už by bylo 200 paškojnů. Filip si myslí, že to je Wagner. No, tak Honza byl blíž se Smetanou, ale Smetana to nebyl. Wagner to vůbec nebyl, byl to Čech. No, tak jde vidět, že vážnou hudbu vůbec neznáte. Přitom tu, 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 tu. Takový známý, to je. Antonín Dvořák, symfonie číslo 9 z Nového světa, 4. věta. No. No, neví to někdo, nic nedostanete. To byste měli znát, ale tyhle, Dvořák. Tyhle. Takovou pecku tam složil, Američané z toho byli hotoví, když to tam složil. To je jedna z nejslavnějších skladeb vůbec. No a poslední věc je, vychází jaký 26. dubna. A to právě bych chtěl streamovat teďko od 10 hodin. A to bude tohle. Je to PlayStation exkluzivka pro PlayStation 5, akční dobrodružná. Dřív to bylo pod názvem jako Projekt Eve. Lucka už to napsala, ale později, já už jsem to řekl. No. A byla to novosvětská, ano. Symfonie z Nového světa, zkráceně novosvětská, ano.
já jsem na ní byl i na koncertě s bráchou tenkrát. To už je ale tak 20 let zpátky asi. Brácha byl z toho nadšenej, ale to... Co byli pustí nad Labem, když to tam hráli. Bylo hezký. Takže Stellar Blade 26. dubna vychází. Budoucnost lidstva visí na vlásku. Po cestě z kolonie dorazí členka 7. výsadkového oddílu EVE na zpustošené zbytky naší planety. S jasným úkolem. Zachránit lidstvo tím, že získá Zemi zpět od Nybitů. Nybiti jsou zlovolné síly, které ji zdevastovaly. Hra má už k dispozici ke hraní i demo. Který je samozřejmě zdarma. A já právě to demičko budu dneska od 10 hodin hrát, takže... Jinak hra využívá všechny moderní aspekty PlayStation 5, jo, to znamená haptická odezva, vibrace, 3D audio, pokud využíváte sluchátka, třeba Pulse 3D a mnoho dalšího, takže všechny ty vychytávky PlayStation má. No, souboje jsou naštěstí v reálném čase. Tak to by mě mohlo bavit. Co já nemusím na těch japonských hrách, je, když to má prostě tahový souboje. Tohle ne, tak to bude dobrý. Já to trošku stěším, ono to strašně řve. Tam taky jsem byl. Smetanova syn, Fustí nad Labem. Tam. Já už nevím, jak se to jmenuje. Asi Smetanova syn. Tak Stellar Blade, jo. Takže přijďte za necelou hoďku, 10 si to dáme, já si to připravím krásně, už to mám nainstalovaný, nevím ne jak dlouho to demičko bude, ale nevím jestli se ke mně dostane plná verze, asi ne, Sony už přestala mě nějak to. Takže asi se zahrajeme to demičko jenom, a kdyby mě to nějak extra bavilo, tak uvidíme. No, za zkoušku nic nedám, rodin se ke mně ani nedostal. Tak. Takže to by bylo vše, ale on to je Ronin. Kdyby to byla extra nějaká PlayStation, tak si ji koupím. Ale zrovna ten Ronin mě nějak ani nebral. To už se raději dohraju Ghost of Tsushima. No. A on to je Ronin, snad nemá ani češtinu, ne. Tak Ghost of Tsushima jo a je hezčí, tak doporučuji spíš to. No, no a tohleto, to je vlastně poslední PlayStation exkluzivka letos oznámená, co jako. Pak je sucho až příští rok. Teď je to hodně špatný, no. Takže Sony počítá, že ty prodeje moc velký mít právě na PlayStation nebude. Ale na, vyjdou právě a vychází teď třeba ten Ghost of Tsushima na PC, jo, ty PlayStation. Taky končí ředitel PlayStationu, že jo, ten dlouholetý, co tam byl, nevím kvůli čemu. Nedočetl se, možná, že právě tím, jak buď tomu bránil, nebo tomu byl moc nakloněný. Myslím si, že hodně hraje i ta role těch portů PlayStation exkluzivek na PC. Že to mělo taky vliv. Ale nevím, jestli... Já mám pocit, že on... Já nevím, jestli tomu byl nakloněný pozitivně či negativně. A rozhodně to bylo tak jinak, než si asi přáli. No a když už mluvíme o těch portech, tak jsem zmínil Grounded, který vyjde teda teďko na PlayStation 4, 5 a Switch, který byl původně Xboxový. A další hra, která vyjde na PlayStation 4 a 5 a nebyla na něm, byla na PC. Dave the Diver, to je ten potapěč. No, takový jako trošku RPGčko, adventura. On má tu restauraci večer, kterou... Tam dělá hostům jídlo, ty ryby, který přes den nachytá. Přes den jako potápěč se tam potápíte a tak. Takže to taková strategie, je to zábavné. Dělali jsme na to překlady.
na PC, tak to vyjde na PlayStation jako novinka 16. dubna. No a když jsme ještě, jsem zmínil ten Microsoft, který taky začíná portovat některé tituly na PlayStation, tak je to třeba Sea of Thieves, který tam chyběl. No. Takže Sea of Thieves 30. dubna na PlayStation 5 bude k dispozici. No, očekávám, že to bude mít dobrý ohlas. No. To je jako pěkná kooperativní multiplayerová záležitost, kdy jste jako piráti, můžete být až 4 na jedné lodi, jeden je na mapě, sleduje, jak pluje loď, jeden drží kormidlo, jeden tam opravuje ty zápaty, když se tam třeba něco stane, díra, natýká do lodi a jeden může třeba, já nevím, pozorovat dalekohledem, jestli nevidí v dálce nějaký ostrov, jo. Být na stožáru tam. No. Všichni se zabaví, pak tam děláte různé ty mise, hledáte poklady, bojujete tam s kostlivcema a tak dále. Přepadávají vás třeba jiný hráči na moři. A tak. Je to mnohem líp provedený a zábavný než ten od Ubisoftu, jo, Skull and Bones. To je můj názor na Sea of Thieves. A ještě navíc se to dá, no, rozšiřují tam obsah, dělají tam i různý takový jakoby sezónní akce a přídavky. Teď naposled to bylo právě Opičí ostrov, ta adventura Monkey Island, tak tam vlastně celou tu hru a ten příběh tam postupně upravený od vypráví. Jo. Tam máte flashbacky potom na tuhletu animovanou adventuru. Docela věrně je tam jako replikujou a je to hezký. Takže to oceňuju a určitě se na to doma PlayStation zaměřte, podívejte se na to. Tak a to by bylo všechno dneska teda. Díky za pozornost a přijďte teda se podívat v 10 hodin na Stellar Blade. Zahrajeme z PlayStation 5 demíčko. No. Já jdu ukončit loto. Uvidíme, kdo vyhrál. 1000 paskojnů. Mám asi špatnou myš, potřebuji zjistit tu správnou. Jo, tu mám tady. Mám tady dvě bezdrátové myše a pak mám ještě další dvě drátové. A najít tu správnou. Tak vítězem se stává a 1000 paskojnů získává Morderák. Já gratuluju. Kolik jsi koupil? 10, vidíš, a vyhrál s dobrým. Takže měl jsi 3148 a máš 4148 paskojnů. To bychom mohli někdy zase Sea of Thieves zapařit, viď? To bychom mohli, no. Já nevím, jak se komunitní překlady věnují této hře a překladům, ale já myslím si, že aspoň to, co to tak funguje. My jsme se tam potom nějak, vím, že nějak zasekli. My jsme jeli ten Monkey Island a už jsme to ani nedokončili. Že už to, nás to nebavilo potom. Už to bylo nějaký moc táhlý a nějak to. Ale mohli bychom klasicky třeba zahrát. Nemusíme hrát ten Monkey Island. Tak. Dobrý, tak dáme závěr. Tak děkuju bronzovým členům z více než rok členstvím za jejich podporu, silverům stříbrným a goldům zlatým. Kolik stojí los? Jeden los 10 paškojnů stojí. Pokud nemáš na to paškojny na loto, tak se ti nekoupí, pak tam nejsi v losování. Tak Petr Schiller, jeho teta Eva Karolina na YouTube hraje tam na kytaru, mrkněte se na umělkyni krásnou. Pak dále Marek Schneider, Petr Porchus, Jakub Macek, S14SH, to jsou zlatý pařani gold. A speciální poděkování patří moderátorům. No.
No my jsme je domlouvali, že zahrajeme zvenku ten, víc, ten Skull and Bones, no. Ale mě se popravdě do toho ani moc nechce, mě to nějak nechytlo. Nevím, co tady poslední dobou mě nic tady nebere. Ale těším se na ten Broken Rules, jestli se ke mně dostane. To falloutovskou záležitost. A ten Herald, Hollywood, to mě asi bude bavit taky. Tak aspoň tohle, no. Tak zdařapář.